Špatný technický stav, společný jmenovatel některých pražských mostů i lávek. Vedení města proto rozhodlo, že se některé z nich dočkají opravy. Připravujeme rekonstrukci 30 mostů a lávek. Nepůjde pouze o velké stavby, ale připravujeme rekonstrukce i těch menších. Mezi velké stavby ve špatném technickém stavu se řadí i Hlávkův most. Ten je součástí severojižní magistrály a denně přes něj projedou 10 000 aut. Hlávkův most je ve špatném technickém stavu v kvalifikačním stupni 5. Některé části už se nám dostávají do kvalifikačního stupně 6. Technická správa komunikací už má projekt na opravu Hlávkova mostu hotový, musí ho ale předělat, a to tak, aby vyhovoval odboru památkové péče, který ho připomínkoval. Nám zadal podmínky, které musíme do toho projektu přidat, to znamená, ještě si vyžádal další průzkumy a další zkoušky, které by měly být jak historického průzkumu, tak technické. A citlivě bude muset město přistupovat také k opravám Karlova mostu. Aktuálně připravujeme několik menších rekonstrukcí, ale také jednu velkou generální. V rámci této generální rekonstrukce pak samozřejmě nebudeme znovu opravovat již ty opravené úseky. Ze všech mostů v Praze je na tom nejhůř Libeňský. Město ho v únoru muselo dočasně uzavřít pro auta a městskou hromadnou dopravu. Jestli se opraví nebo zbourá, ale zatím stále není jasné. Vedení radnice čeká na to, až bude rozhodnutí Ministerstva kultury o tom, že most není kulturní památkou pravomocné. Natálie Forsterová, Televize Praha.